oblasti kunštu,
který na tom založen, vždycky to tak bývalo a já bych si přál, aby se vám to tam povedlo, protože je to krásné místo, krásný sál, lidi mají zájem, ale musím si jim to trošku umožnit, tak co bych řekl víc. Tak jsem si říkal, že jestli náhodou takový lidi nám zrovna neberou ty důležité finance, které nám právě bohužel chybě. Vzpomínáte na to, jak tenkrát bylo, ten váš snímek, kde jste exceloval? Víte, co ono to bylo? V podstatě my jsme nevěřili, že to je komedie, protože chlap, který od nás dali, tak jak od nás to, tak jaká pak komedie, to je prostě... Jenže z obavy, aby tak se budovaly zábavné situace natolik, že dnes ten film funguje navzdory tomu, že on je opravdu zavřený nakonec, ale naučí se tam spojená rahou se jednami státky a to chvíli. To, že to je zábavný, tak za to jsme vděční minulosti a je to, no, je to překvapivě film, který dodnes funguje a jsme s tím zaskočeni, nepočítali jsme s tím. Počkej, tady mám ruka. Tak povídej. Pro mě je to na tom happy end, že který jste zmiňoval už na vašem setkání tady u hoteliéra, který dneska taky šel částečně takové části, takže bychom možná rádi, aby vlastně po zpátku ta naše vize, kde chceme tu rekonstrukci toho domu přivést do jeho základu, kdy fungoval, kde opravdu ho před 100 lety postavili tak, že fungoval. Tak věříme, že to bude i ten náš klient, který na konci vašeho filmu byl vlastně narozením a zároveň smrtí. Já si to pamatuju. No, bylo to dobře, kdyby to mělo ten odpověd konec, ale ten šťastný hlad. No, tak je to tak, víte, jak si teda hrozně potom, vím, že se tě naruším, že lidi, je to, bylo příliš, už jsem o tom mluvil, mělo by se to zpístupnit a ten provoz umknit tak, aby lidi měli možnost setkávat i na věcech, které jsou zamýšlení nebo jsou třeba umělecky náročné, to, co vždycky bývalo, dnes ta televize, jak všechno, tak lidi už vlastně, když tak chtějí jenom nejistotu, ale už není jenom jistota, to jsou otazníky, to jsou úvahy, meditace, v tom je pepich. To je jako kdybyste zakázali v procent, že to málo lidi čte. To prostě nejde. To je složité, že to má právo na život a je to pro život lidí strašně důležitý. Já si připadám jak Armstrong na měsíc. Prostě jsem mě kouli. Já jsem ještě takhle nikdy nevěděl. Tak mě pak odpustte, že jsem se choval trošku rozčileně. Všechny moc zdravím, držím palec a když bude zvedl, tak já vás přijedu. Moc krát děkujeme a mějte si krásně. Díky. Děkuji. Děkuji pěkně, vidím dobře, 750, 850, 950 tisíc.
Mám tam 1100, 1200, 1300, 1400. 1400 na dál, kdo se nemocí vypůjde. Je tento dřevory, prosím, takovým typickým typovým pojám, jenom 1800. 1800 pro vás. Děkuji vám, pane. 1800. Dáte prosím, někdo víc než ten pan. 1900. Pane, dáte 2000, pane? Dá 2000. Pane, dá 200. Pán dá 2200. Vy dáte 2300, pán 200 dá 2400. Vy jste na rozpočtu 2500.